Ladislav Vízek je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den přeju. Fotbalová legenda. Asi ano. Je to tak? Slyšíte to rád? Asi je to lepší než Matador nebo důchodce, takže to legenda se hezky poslouchá. Člověk, který pozoruje věci okolo, já to o vás vím a sleduju, že občas si zakomentujete něco, ale pojďme začít teď aktuálně od toho sportu v naší zemi obecně, nejenom fotbal, všechno ostatní. Všichni říkají, že na to málo peněz. Že už nebudeme mít takové ty slavné sportovce, jako je třeba vaše generace fotbalistů, Vízek, Panenka, tuším bych mohl říct, že? Ano. A další hokejisté, Jágr, Jirka Šléger a spol. Je to všechno otázka peněz, pane Vízku? No, víte, já si tak úplně nemyslím. Že já si myslím, že ta generace, co je teď, je jiná, než jsme byli my. A tam se to penězma, si myslím, dohnat nedá. My jsme byli z vesnice hodně takhle, talent jsme měli, byli jsme pohyblivější. Dneska ty mobility, počítače se podepsalo určitě na výchově těch mladých kluků a holek. A myslím si, že peníze by to nedohnali, že prostě se méně sportuje. Samozřejmě souhlasím s tím, že těch peněz do sportu jde obecně málo, protože já si myslím, že sport je na planetě zájem pro lidi číslo jedna, jo. A myslím si, že se nám nerodí prostě takový talenti nebo takový sportovci, jako bylo předtím. Já si myslím, že nám ubývá, podívejte se, medaily, že už není tolik medailí, že na olympiádě už ty olympijský vítězi spíš umírají, nežli se množej. Je to prostě, vím, že jsme malá země, vím, že jsme, ale byli jsme se sportem na tom líp a je to tak těžká otázka na ní odpovědět, ale myslím si, že tak úplně o penězích to není. No a teď je tady konkrétně u toho fotbalu z posledních let řada osobností, řeknu pana Čecha, například Nedvěd, Rosický, ostatně váš blízký příbuzný, ano. Pan Šmicer, takže se občas něco urodí, ale v posledních 5-6 letech mám pocit, že se neurodilo nic, ale já nejsem moc velký sledovatel toho. Ne, říkáte to dobře, tahle ta generace, to byla poslední generace, Koller, Baroš, Šmicer, Poborský, ty teda byli mimořádně úspěšní, byli v žebříčku FIFA na prvním nebo na druhém místě světového žebříčku, byli jsme jedni z nejlepších a podívejte se, skončili a já jsem hlásil, že nám nastává doba temná a myslím si, že je to už docela velká doba temna. Říkal jsem si 2-3 roky, ale já si myslím, že od té doby už uteklo 10 let a k medailím ve fotbale máme hrozně daleko. Když uděláme čtvrtfinále já sáme a nedivte se, že já pak třeba jsem poměrně kritický, protože vždycky jsme byli fotbalová země nebo s dobrýma fotbalistama. A myslím si, že ještě dlouho budeme čekat, jo. A je to takový smutný, proto jsem takový dost kritický. Lidi mě jakoby zastavují, že na to koukám kriticky, ale já koukám kriticky. A momentálně jsme ve stádiu, kdy zase máme národní mužstvo takový nějaký, že se od něj žádný velký výsledky čekat nedají. Vy jste, pokud se nemýlím, končil kariéru, tu aktivní, v roce 88 ve Francii. Ano. Jako špičkový fotbalista. Za rok byla revoluce a hned poté ti špičkoví hráči, řekněme profesionální, začali vydělávat násobky toho, co jste vydělávali vy. Přišlo vám to někdy líto? No, přišlo. Musím říct, že to mám dokonce, i ten vzor mám v rodině. Protože ta revoluce těm klukům pomohla a já jsem měl to štěstí, že jsem naskočil do posledního vagónu, že jsem mohl aspoň ještě, už mě bylo 32 let, když jsem šel do Le Havru, do Francie a byl jsem za to rád a potom po té revoluce se otevřela hranice takovým stylem, že prostě ty mladí kluci už mohli v těch letech, kdy byli mladí a proto si tam vydělali hrozný peníze. Já to vidím na Láďovi Šmicrovi, že Liverpool, Lens, Bordeaux. No a když tam hrajete v 35,
a snažíte se něco vydělat, tak je to úplně rozdíl, než tam hrajete v 25 a jste tam třeba 8-10 let v tom zahraničí, tak to už si vyděláte opravdu. Já to dám na příkladu toho, že třeba můj zeťák si mohl koupit hotel, já jsem si mohl koupit hospodu, ale pozor, čtyřčička, ale s větrákem, slušná, jsem na ní hrozně hrdej, ale ten rozdíl, to vidíte, že ty kluci prostě byli finančně úplně někde jinde. Mluvíte o Kozlovně, je to ano. Tak, která je na Praze 8. Ano, Bohnice, Čímice. Přímo vlastně naproti do vchodu Bohnické léčebny, ano, vedle mám Albertu. Mám ji ideálně postavenou. A když by tam někdo chtěli na pivo jen tak v rámci výletu, jakou má šanci, že vás tam potká? No, malou, protože já bydlím nedaleko v Chabrech, kde mám baráček, kde si myslím, že už umřu, tam už zůstanu, protože já jsem bydlel za hospodou v Řadovce, to jsem nechal synovi. Dcera bydlí, je vdaná se Šmicrem, ty mají nádherné bydlení a mě pomohli trošku k baráčku taky, bydlím ve Slepý ulici v Chabrech, jsem strašně spokojený, je to taková polovesnice, ale když chcete, za 4 hodiny jste na Václaváku, myslím si, že už o vesnici nemluvím, protože bych se tam nikdy, já jsem východních Čech, bych se tam nikdy nevrátil, nechci říct, že jsem Pražák, ale v Praze si myslím, v Praze v Chabrech, myslím, že už dožiju. Teda, pane Vísku, na marketing nejste moc dobrý. Ne, to myslím, že ne. Na otázku, jestli vás mají šanci potkat, tak musíte říct kdykoliv, aby přišli hosti. No, a ne, že šance je malá. Víte, my jsme takový obyčejný, ne, neděláme moc velký reklamy. Já do ty hospody v centru jsou úplně jiný, nežli na periférii. Máme teda, jsme levnější, než v centru, to je samozřejmě. Už se chytáte, už je to dobrý. Samozřejmě, všechny tam zvu, ale že by mě tam, jo, někdy jako na Mariášku mě tam zastihnou lidi. Když tam jdu, tak jdeme na karty, protože se tam scházíme na Mariášek, taková parta, takže kolikrát i dvakrát týdně jsem tam, ale taky se může stát, že tam za měsíc vůbec nejsem. Je to v pronájmu, u kamarád to má v pronájmu a já se o to tak nějak. Já jsem se o to staral 30 let a můžu vám říct, že jsem se rozhodl jako jeden z prvních fotbalistů koupit hospodu, ne-li vůbec první. A můžu vám říct, že kdybych se rozmýšlel momentálně, takže bych to asi změnil a byl bych u fotbalu. Ještě k tomu vašemu působení ve francouzské lize. Promiňte, těch 11 gólů. Přemýšlel jsem nad tím včera večer velmi dlouho. Jestli pak si každý z nich pamatujete? No to ne, pamatuju si jeden. Jeden si pamatuju. Kopa, a to byla ještě desítka. To byla penalta proti Paris Saint-Germain. Chytal tam Bac, nebo tak nějak se jmenoval ten reprezentační golman. A kopal jsem, byli jsme outsideri, a kop jsem i k tyčce a on ji vyrazil před sebe. A já jsem ji doběh a naznačil jsem, že to dám k druhý tyči. A on tam skočil a já jsem zastavil, on se tam mlátil a já jsem to jenom tak cizelérsky zasunul. Vypadalo to jako, že si z něj dělám srandu. A byl to gól měsíce, v televizi tam je Bit de la Semaine, takže to byl vyhlášený gól, takže proto si ho asi pamatuju, protože jinak to je tak dávno. Ta Francie, kterou od té doby mám strašně rád, ale na ty góly si nějak jakoby moc nepamatuju. Ono jsem jich dal poměrně dost a plete se mě to v hlavě. 115 gólů v české lize, československé lize, to jako, a v reprezentaci 13, abychom... Ano. No. Ano, takže jsem v Mariáši, to když sečteme... Jsem v renomovaném klubu kanonýrů, takže to jsem splnil, jsem tam s takovými jménami, jako je Nejedlý, Plánička, to byl golman, Bican. Siegel, Lafata, z těch novějších. No a pořád jsme otevřeni a je to takový prestižní klub fajnových střelců a hrozně těžký je to teď pro ty mladíky. Mám docela pocit za poslední roky, že vy bývalí fotbalisti
jako Tonda, Panenka, že tak máte k sobě takovou úctu vzájemnou, snad i kamarádství v mnoha ohledech. A ptám se, jestli někdo z té vaší generace, z těch evropských, jo, a teď mě opravte, jestli se seknu v čase nebo v méně, jako byl třeba Johan Krankl, nebo jistý Breitner, nebo Rummenigge, říkám to jména dobře. Ano, určitě. Znali jste se, byli, jako, víte o sobě dneska? No ne, to možná Tonda Panenka, že byl v Rapidu, jasně. V Rapidu, ale já byl v malém, já myslím, že Šmísa, že ty mladší jo, ale my ty starší, co jsme tam byli jenom opravdu na rok, na dva, tak takové přátelství jsme nenavázali. My jsme tam byli opravdu jako žoldáci, jenom si vydělat peníze a domů, protože aby nám to na něco dalo. Kdežto já vím, že Šmísa má spoustu přátel, určitě i Koller bude mít přátele v Dortmundu a mají to, takhle to je u těch mladších, jo, u ty garnitury, co je Rosický a spol, Nedvědová garnitura, tomu říkám, tak ty mají kamera. My jako Kroupa, Panenka, Dobijáš, ne, to už je tak dlouho a nemáme. Nemám žádný velký jméno, nemám. Já jsem ani s velkýma jménama nehrál, takže to bylo jenom, jsme tam byli na návštěvě. Máte nějakého fotbalistu, ať už vaší generace nebo současné, to je jedno, na kterého se rád díváte? To samozřejmě. Říkáte si, on tak hezky hraje. Vidím to třeba na hokeji. Tak já mám. Jak se s tím mazlí? Já to mám rád a můžu vám říct, že já jsem hrál v éře, kdy hrál ještě Johan Cruyff, když jste ho vzpomněl. Můžu říct, že toho jsem měl strašně rád. A momentálně z těch fotbalistů, co jsou, tak miluju Messiho. Miluju Messiho, protože ty kličky a tohleto je teda už taky na sklonku kariéry. Teď bude rozdávat raz v Americe, ale za nejlepšího fotbalistu momentálně považuji Kyliana Mbappého z Paris Saint-Germain. Ani ne Haalanda, ani ne Neymara, ale tenhle kluk francouzský se mě líbí. No a Ronaldo, na to jste zapomněl, ne? Ale nezapomněl. Ronaldo se mě líbí, nelíbí, to je gólostroj, ale co se týče hry, to, jak já to, jak se na to koukám, tak ten Messi a Mbappé, to jsou umělci a Ronaldo je jenom taková mašina na góly. Ten vás nepotěší nějakým slalomem nebo nějakou uličkou. Ne, že by hrál na sebe, ale ten je slavný přes góly. Samozřejmě jich dal strašně moc. Haaland bude něco podobného. Taky gólostroj, ale že by jsem na něj já osobně koukal moc hezky, to se říct nedá. Teď k vážnějším věcem. S jakým pocitem jako bývalý reprezentant, a teď jste v tom klubu kanonýrů, že ligový hráč, sledujete takové ty tahanice, že najednou stojí šéf českého fotbalu před soudem. Najednou se někde propírají odposlechy, co kde říkali. Mluvím teď o tom panu Peltovi. To přece vám, sportovcům, lidem se smyslem pro fair play, musí být krajně nepříjemné. No já vám... A podsouvám odpověď rovnou. Řeknu, jak se na to koukám. Já si myslím, že to je velká ostuda. Je to ostuda. Že to je taková hanba našeho fotbalu, že si vlastně podávali předsedové kliku ve věznici. Rozumíte, pan Pelta přišel, Berber tam nastoupil, o pana Chvalovského se taky pokoušel, ale ten to měl asi z biznisu. Myslím si, že tohle to neudělalo dobrou reklamu našemu fotbalu a divím se, že by se to mělo rychle vyřídit, aby protože ty lidi jsou žalovaní doteďka, ovlivňujou, když řeknu pana Peltu, ovlivňujou dění u nás, on je ve funkci. Já nechápu, jak je to možný, že je předseda Severočeského kraje člověk, který je žalovaný, který má načrtno to 6-7 let v žaláře, takže já téhle z té justici vůbec nerozumím. A kdyby se to udělalo nějak rychle a spravedlivě, si myslím, že to patří k tomu. Já si myslím, že pan Pelta nepatří do vězení, je veselý, tohle, ale prostě udělal chybu a musí pikat. Já bych mu finanční pokutu dal. Tohle zavírat je to dost
krutý, ale prostě takový jsou zákony pro všechny a musíme to tak brát. Z toho pana Berbra, vašimi slovy, je vám fyzicky špatně. Je. Co se přihodilo? Tak speciálně pan Berber mě ještě za ty články upřímný, čestný, pravdivý, že jsem věděl, jak jde náš fotbal, že to nemáte cenu sázet, že on ví všechno. A já jsem si to dovolil napsat a on si představte, že mě ještě žaloval. Takže já chtěl omluvu ve všech denicích a 100 000 korun bude mě za to, že utrpěla jeho... Na neštěstí cizinecká nebo ta policie, co dělala, tak to odhalila, že jsem měl, na můj popud určitě ne, na něčí, takže odhalila takové věci na fačru, že ho okamžitě zatkli a pravdu jsem měl samozřejmě já a on stáhnul tu žalobu, protože by mu ublížila ještě. Je to takový komický, že on, který seděl v žaláři, měl na mě žalobu, takže byla stažená. Já jsem z toho měl, můžu vám říct, bezesný noci. Už jsem scháněl advokáta, měl jsem ho sehnanýho, klepal jsem se. Já jsem nespal měsíc, až pak, když se vidělo, že mám pravdu asi já, takže bylo vyhráno a proto říkám, že tyhle ty lidi by měli být, si myslím, po zásluze potrestaný. Byla chyba, pane Vísku, komentovat coming out jistého toho fotbalisty pana Janka. Ano, ano, to je další věc. Ve mně, víte, to bylo tak, že já si myslím i teď, že to neměl oznamovat, že byl ve Spartě, byl adept na reprezentaci, prostě měl si to nechat pro sebe a noviny z něj udělali hrdinu a já jsem řekl ano, je odvážné, že tohle to řekl, ale nesouhlasím s tím a najednou byla taková odezva, že s tím souhlasím, že má tu orientaci takovou a začali se mě smát, tak jsem vystoupil v jednom pořadu v televizi, kde jsem měl bohužel smůlu, že ty moderátoři byli spíš na té druhé straně a řekl jsem, že prostě považuji ho za odvážného, ale že úplně, a to si pamatuju, že úplně ta příroda to tam není. A na tuhle tu větu jsem teda dostal strašně naložíno, zákaz do televize a kde si, co si a tak dále. A nemyslel jsem to vůbec zlé, protože já jsem vyrost v osmdesátkách a vím, jaký to bylo. Vím, že tam byli taky homosexuálové a tyhle ty s orientací a dneska se ale mlčeli. A dneska je to tak, že se spíš tím chlubějí. A my jsme ty špatný. Je to prostě, ta doba je taková, že já říkám kolikrát s nadsázkou včas umřít, abych tohle to neposlouchal, protože když se k tomu vyjádřím a já nevím, proč bych neměl právo říct svůj názor a jsem za něj tak bičovaný, že mě to strašně překvapilo, protože jsem téměř nic neřekl. Samozřejmě, když jim ujížděl policie a byl v drogách, tak najednou všichni říkali, že mám pravdu. A mně se to tak vrací hezky, že jo, a doteďka si myslím, že jsem měl prostě pravdu já. Vzhledem k válce na Ukrajině, jaký je tedy váš jasný názor na účast sportovců? Nedávno nebyla do Prahy vpuštěna ruská tenistka a čekají nás olympijské hry velmi brzo. Ano. Tak na které straně barikády stojíte? Ano, já mám na tohle to naprosto jasný názor. Já prostě, když vidíte ty šoty v televizi, ty rakety v barácích a nestydějí se poslat i do nemocnic a co se tam všechno děje, já si myslím, že to není normální a že prostě by svět měl držet pospolu a prostě se proti, on teda je, si myslím, že proti Rusku jsou určitý takový restrikce, všecko. Já si myslím, že to je málo ještě pořád a vím, že sportovci trpějí, ruský, že mají zakázáno, ale prostě jinak to není. Jsou to, někteří sportovci se i dokážou vyhranit a říkají, že mají to Z-ko a jsou ještě pro válku, ale pro tenhle ten konflikt, ale představte si, že stojíte
v Luhansku a spadne tam raketa a zabije to třeba děti. A to se samozřejmě stalo, je, tam je tolik tisíc mrtvých. Pro mě v tomhletom století, je to nenormální, je to prostě na hlavu padlý a já nevím, co se musí stát, aby se tenhle ten krvavý konflikt skončil. Ale má za to trpět bohužel holčina, která celý život dosavadní maká, ano, trénuje tenis. Ale tak se ozvou. V Sovětském svaze to je sportovní národ. To jsou sběrači medailí. Podívejte, jaký. Já myslím, že by to ublížilo jakoby Putinovi a spol, kdyby se ozvali hokejisti z NHL, kdyby fotbalisti, kdyby tenisti, tenistky, tak to je takový nátlak, že prostě se musí vyjádřit a nikdo se nevyjádřuje, hrajou, prostě musí trpět, že jsou z národa, který válčí. Je to nešťastný, je to, já nevím, jestli je to i spravedlivý, ale prostě je to tak a uvidíte, jaký budou jak se budou handrkovat na olympiádě, protože půl světa chce, aby nejeli. Bach, předseda olympijského výboru, který je spolčený s Rusem, tak jako asi tam to bude těžký, ale jako já si myslím, že to řešení bez nich, už kolik akcí je bez nich a dá se prostě až přestanou válčit, znova je přijmout. Vím, že to tyhle ty holčiny, která přijede do Prahy, správně jste řekli, ale přijela se raketama, to je taková sranda, tak si myslím, že prostě na to ty organizátoři mají právo. A myslím, že nás Český olympijský výbor je proti startu ruských sportovců. A já můžu říct, že já taky. Rád vás poslouchám, pane Vícku. No, já to nerad říkám. Docela dar. Nemyslím toto téma, ale vy jste vypravěč vyloženě. Tak já jsem se už otrkal, protože jsem poměrně dost často v pořadech a už prostě nemám takovou trému jako ze začátku. Víte, když se na mě rozsvítilo červený světýlko, tak se mě rozklepaly nohy, zuby, všechno. Teď už nedrkotám a už jsem takový sebevědomější a proto mluvím tak, jak mluvím. Držím palce, jsem rád, že jste přišel a těším se na příště. Naschledanou. Já děkuju taky vám. Naschledanou. Naším hostem byl Ladislav Vízek.